Malé děti ze 4. třídy vydali se na školní výlet, zahodili tužky a křídy, už z toho začínali šílet. Učení to sralo je velmi, kantoři pro ně byli trotli. Podívejte na malé šelmy, v autobuse hučí jak v kotli. Řidič autobusu za volantem se krčí, děti na něj křičí, občas do něho strčí. Učitelka chrápe, prošukala celou noc a je toho na ní dneska právě víc než moc. Lojzík vyndal plácačku už na psu, Pavlínka rozdala cigára a měla jich v tašce plnou kapsu, skoro celý karton bezmála. Pepíček měl 7 vína, dětkovi ho líznul ze sklepa. Nádherně se výlet začíná, libuje si toník z kořepa. Na první zastávce už se děti motají, Evička se cucá s Vaškem hnedka na kraji. Autobusák valí oči, věc to spletitá, učitelka stále chrápe jako zabitá. Děti jsou samá kurvá píča, jiné slovo téměř neslyšet. Uznání zaslouží i úča, že jim darovala volný svět. Když přijeli na dané místo, to už chrápal celý autobus. Pod mnohými bylo nečisto, to tedy bylo Panečku blues. Učitelka procitla až cestou zpáteční, tenhle výlet nebyl zdaleka tak komerční. Potom děti rozprchly se do svých domovů, věru těžko sestavovat z toho osnovu. Malé děti ze 4. třídy měli výlet v skutku legrační, vytrženi ze školní bídy, zhodnotili jej za senzační, zhodnotili jej za senzační.